Zdravím přátelé z příznivce Jukače při Péťově videu, jehož obsah bude čtený Péťův situační úplk. Ze dne 18.12. psal jsem to dopoledne, jsou to dvě a čtyřky necelý, drobným písmem, už vytištěné. A hodně lidem se snáš text poslouchá, než čte, a v dnešní době. A já jsem slyšel, že mám nějak víc lidem vstříc v těch svých projevech. Ale myslím si, že bych nevyšel zdravě vstříc, pokud bych svůj projev měnil tak, abych oslovil víc lidí. Jo? Protože právě víc lidí má raději to, co je snadný a hned, tudíž to nemá moc cenu. Ale tímhle směrem se mi nelíbí jít. Možná jsem jim šel už dlouho, tak se mi o to víc jim jít nelíbí. Takže já svůj projev píšu tak, jak ho cítím, jo, s tím, že se rád u něj podělím, a jak to přiblížit o něco víc lidem, tak vidím v tom, že to udělám osobnější, tudíž nejen psané, ale i videonahrávku. A s těmi, co budou mít zájem, pár lidí se mi osvalo před prázdninama korona, tím nesmyslem, tak pokud nabídka platí, mohu přijet a udělat čtení. Jo, jak se mi někteří lidé ozvali, tak pokud to vidí tohle video a platí to dále, ať se mi připomenou a rád se domluvím, rád přijedu, rád uskutečním své autorské čtení, které obsahuje více do částí, více do prvků, ale o tom jindy. Teď slíbený Péťův situační úplk, který se jmenuje Převody bez vody. V závěru polemiky udělám malou výjimku a ozřejmím zrýmovaný název. Teď zmíním tušenou souvislost mezi vnějším světem a naším světem vnitřním, osobním, a to takovou, v které vidím užitek. Užitek pro ty, co ji nechají nějaký čas uzrát. Tím pádem můžou mít nějaké upřesňující dotazy, na které jim za odměnu přijde odpověď v průběhu růstu semínek, co tu zasevám, buď v myšlenkách, nebo ode mne, či někoho jiného. Plody nám přinese to, čemu dáme čas a péči pro zakořenění a růst. Plody z toho se ve vnějším světě nemusí projevit, ale mohou a obvykle projeví. Často tiše a nenápadně tak, jak tu Bůh chodí mezi námi a hlavně čeká v našem nitru, až si ho začneme všímat. Což se pro iluze kolem až příliš často, zvláště v době zíčkaného konzumu, moc neděje. Válku mám za velké zlo, a lépe, když není. Přichází, když už nebývá jiné možnosti. Lidé si svým chováním přivolávají. Válku, líbezné, dobré a osvědčené rady tchyně nebo jiné přírodní katastrofy. Reagujeme na to, co vidíme ve světě, ať už v zahraničí nebo na naší politické scéně, nebo třeba jen v místní vesnické hospodě. A nějak to vidíme. Nějak to vyhodnocujeme. Všímáme si patřičně i toho, co se děje v nás a bližším okolí. Ačkoliv s naší skutečnou proměnou, která bývá proces růstu, podobně jako když roste strom, se ve vnějším světě nemusí nic změnit, mění se ale náš pohled směrem k větší laskavosti a zároveň i potřebné ráznosti tam, kde to je vhodné. Se skutečnější proměnou se prohloubí náš soucit. A čím přetékáme, to už obvykle na vnější svět vliv má. Podobně jako na květiny voda, kterou se zalévají. Je-li kalná a z chemičky umělých seriálů, se sadomasochistickým obsahem, růžovka, zhulice a podobné výplachy, potom se to odrazí i na našich rostlinách. Dopřejeme-li si lepší pokrm než snadná sladká lacina, naše energie může ovlivnit vše kolem. Každý míváme něčím zastřenou mysl. Podobně jako Glum, když své sfalešnění převedl na hobita Sama a Frodo mu dočasně uvěřil. Bylo to v třetím díle, kdo pamatuje, dočetl, doviděl třeba i.
Ať už pro tu glumovou líbeznou sladkost, vyšponovanou štíhlost, nebo něco jiného. Frodo si jej pro zamlženou mysl zvolil jako svého průvodce půstem a kášou a meditacemi na své pouti a sama naštěstí jen dočasně, než mlha opadla, odvrhl. To bylo před tím, než Froda na chvilku zajala odula, ten pavouk obří. Člověk nejvíce a nejrychleji může růst skrze partnerský vztah. Ten hlubší provází věrnost, při které se stává veškerá mimo partnerská erotika jednak nevěrou, ale skutečně připravení jedinci už po ní nějak zásadně netouží a nemají pocit, že by o něco přišli, když se zaměřují erotikou pouze na sebe a partnera, a to mezi nimi. Hippie styl volné, nevázané lásky nemusí být při férovém přístupu špatný, ale není nijak hluboký a nelze jej mít při partnerství, které pohřbívá, že je z něj místo hloubky a růstu zas jen prosté milenectví, což je přestupeň partnerství. Je velmi komické, když volnovztahoví lidé se pokouší praktikovat terapie, často jen přes net a hlavně z protějšky, a řešit s nimi jejich vztahové záležitosti. Jak je takto mohou pořešit, když tím jen prohlubují medovatá pouta? Nezměníme nikoho vně, ale můžeme té změně napomoct i ke změně někoho vně, pokud začneme skutečně a odhodlaně šlechtit sebe. Tu naší změnu ne každý bude schopen přijmout a najdou se dokonce i tací, co si tu šťávu budou chtít přivlastnit a dát si buď jako baterku do Robertka nebo vakuové pumpy a zajistit si její zdroj. To se děje skrze medová pouta a řetězy tvářící se jako křídla od líbezníčků, sršících účelově zajímavými, někdy i prorockými informacemi. Jenže každý lžiprorok se v něčem zásadním seká. Z odkazu Krista. Proroky poznáte je podle toho, zda to, co řeknou, se splní či ne. Lžiprorokům se může splnit i 9 z 10 věštěných bodů. Tím získávají důvěru. Ale v tom jednom zásadním, kde mívají pro své nějaké zaprodání zkreslený zrak, se sekávají, což si proroci lži, tedy egocentrici, nejsou schopni připustit. Ztratili by iluzi, na které staví. Že jsou ti nejlepší. Můžeme brát v potaz jejich informace, ale velmi opatrně. Ostatně jednoho lžiproroka si neseme každý jako svou součást. A to naše ego. Kdo jej průběžně přemáháme, máme z něj svého sluhu. Kdo mu podléháme, máme z něj svého pána. Ego nezná rovnost, ani nemůže. Neumí to a není na to stavěné. Proto egocentrika znejisťuje postoj rovnosti. Rovnost jej znervozňuje a nechápe ji. Mají za ohrožení. Rovnost ale neznamená snížit lásku. Člověk s větší mírou lásky nestrácí čas s těmi, co toho zneužívají. Ve věcech rovnosti bývá na místě ego potlačit. Například nechat jít oblíbeného člověka cestou, která mu škodí a o naši pomoc nestojí. Říct mu své, neděsit, ale respektovat. Je životadárné rozlišovat, aby se místo ega nepotlačoval náš mistr. Při laxním nebo neskušeném přístupu se tak někdy děje, proto se vyplatí růstové záležitosti rozumem zcela neuzavírat. Před hlubším stavem mistrovství tuším, že duše může získávat zkušenost právě přes egocentrismus, ten vlastní. Egocentrici, pokud je to součást jejich cesty, která není finální, v sobě mají spící srdce i s láskou, kterou nese. A občas z nich ta láska vane. Je to velmi podobné, jako když milující člověk mluví ze spaní. Bývá to čisté, ale jsou to jen střípky. Sebestředníci, kterým to ve spolupráci se životem pro věřící s Bohem bude dopřáno, se z toho při své ochotě začnou probírat. To se podobá semínku derucímu se skrz asfalt. Nebo to taky
přirovnávám k porodu. Po bolesti nastává velká radost. Jsem sice muž a nemám porod, neznám porod tak jako žena, nemám tu zkušenost, ale ženy to tak nejčastěji popisují. A takových porodů je doufám, že většina. Muži mají obdobu s rýmou. Než přejde, je to peklo. Takže po úvodu a první větší poloviny. Co mi vadí ve vnějším světě? Vadí mi, že byl podražen Trump a že falší a zkreslením hlasů, volbou mrtvých a neexistujících voličů, vyhrává nasazená loutka, jeho oponent. Toť můj pohled, který ve svobodě slova vyjadřuji. Není to fér. A i kdyby Biden nebyl loutkou, je to každopádně podraz. A není to ani svobodné a ani demokratické. Je to předzvěst, že se Amerika po nadějných krocích Trumpa navrací hlubší zadlužené totalitě menšiny, která se neštítí mrvit pravdu a skutečnost, jen aby si nepřiměřeně a na cizí úkor polepšila. Ta menší polovina druhého listu. Sere mě na tom neférovost, což by mi při tušené destrukci vadilo, i když by byl pravější kandidát zvolen s převažující lží a klamem. Navíc v tomto případě to vnímám ze svého pohledu, že falší byl zvolen falešný. Pokud tedy Biden skutečně se zcela tím prezidentem stane. Že mi to vadí lze primitivně a lacině vyložit tak, že je to proto, že jsem určitě taky nefér. Komu vadí například násilí na dětech, znamená to snad, že ji sám páchá. Vadí mi nefér přístup, co s tím mohu dělat? I když mohu být nadprůměrně férový a upřímný, přispěju sobě i druhým, když si ty dobré vlastnosti ještě více posílím. Když nutně neoplatím zlo zlem. Nějaký příklad. Když třeba své některé čerstvé ex neoplatím nevěru nevěrou, ale zároveň nebudu zbytek života trávit jako zasněná celibátní trubka. I když by si to ta případná ex tak mohla přát s rozehranou nekonečnou hrou, třeba s někdy. Mezitím, co by se vyšustávala s ometákama za sladkého mydění čerpajícího z toho, že to může někoho, kdo jí důvěřoval a měl rád, bolet. Tak protože v sobě jako většina i světsky mocnějších v současnosti nevnímám tolik možností, abych mohl napravit, co falešní v Americe przní, anebo některé mé ex s vyšponovanými hopsavými otročky, zkusím se zaměřit na to, co mám v dosahu a jak se často říká, začít sám u sebe. Tedy co se týká mne a mého ega, není náhodou oblast, které někomu líbivému, kdo třeba si nevědomně, ale falešně více září, což rezonuje s naším egem, dávám přednost před někým pravým? Každý se můžeme zamyslet a podumat, kde se to v našem životě děje. Divil bych se, kdyby u někoho vůbec. U mne může být obdobou to, že jsem dlouho dával pozornost některým lidem, kteří tu mou s pozorností zároveň průvodní šťávu zneužívali nebo si ji nevážili. Ať se jí skrytě či zjevně dožadovali a přijímali ji, byť jen v tiché žádosti o obdiv na dálku. Konkrétním činem, že jsem třeba po zprávách, kdy už konečně přijedu na nějakou návštěvu, skutečně přijel, abych byl v zápětí lifrován pryč, protože běžel v TV seriál. Opravdu nikdo z nás nemáme něco takového ve svém připuštěném dosahu? Kdy matky sladce brečí, že se Armando rozved, ale zoufalou bolest svého dítěte nevidí a ani třeba nechtějí vidět, protože to je pracnější než slinta tu seriálu. Chlapi zase rozdýchávají zvrácené skóre z fotbalového zápasu s Tureckem a jdou se z toho vožrat do hospody nebo na automaty nebo pařit herní konzoly. Odvázanci volí i uklidnění ve vykřičeném domě. Než by se vzali prak pro synka a dali kolet pro dcerku a šli s nima do lesa blbnout, což bývá zprvu náročnější.
Neférovost by měla vadit každému, trochu férovému a nelostnému člověku. Však to, co vadí, nemusí vyústit třeba i spravedlivě, ale ze zanedbání ve značnou bouři hněvu a často i na někoho, kdo si to nezaslouží. Venturujme hněv, to je zdravé, ale férově. Proč je raději seřváno či jinak trestáno dítě, které navíc dělá třeba jen to, co vidí u rodiče, než aby na sobě rodič zamakal? Řešme, co můžeme ve své osobní rovině. A já si tipnu, že díky tomu můžeme přispět k tomu, že ve světě v dalších volbách může zvítězit někdo, kdo to myslí a dělá lépe, než jeho falešný oponent. A i kdyby ne až tak to, bude se nám lépe dýchat. Lidé, co to neunesou, od nás odpadnou. Ty líbezně tiše agresivní majetnické násilníky si od sebe odřežem sami a začnou se nám v životě častěji objevovat lidé, kteří jednak za něco stojí a s kterými to je více to ono. Z lásky je přínos pro všechny zúčastněné. A to rozhodně neznamená, když si menšina svou bolest přebujelého ega léčí na většině, která si už mohla vytrpět své, aniž by přitom někoho jiného obětovala. Ještě ten postscript, jo, jak jsem slíbil, že uzřejmím ten zlímovaný název. Převody bez vody. Proč takto? Jsem pomenoval tento úplk proto, že z mého pohledu oprávněné vítězství pravějšího kandidáta bylo falší převedeno na zástupného líbezného panácu, a to účelově a bezohledně, bez pravého citu. Pouze s falešným soucitem k často až úchylným menšinám, kterým má být dán nezasloužený prostor a neadekvátní výhody na úkor většiny. Cit, která se tím pádem stala menšinou, když ji vládne a manipuluje tady ta nesoudná menšina. Cit, ten mimo jiného symbolizuje voda. A lidé holdující líbeznosti, tedy falešné laskavosti, která plodí toxiny, potřebují oběť někoho vně, o koho se očišťují a nad koho se povyšují, na koho své sračky převedou. To může mít jakoukoliv podobu. Nesetrvávejme tedy příliš dlouho s těmi, s kterými nám není dobře a kteří nejednají fér, káží vodu a pijí víno. Bývají často velmi slací a přesvědčiví. Někteří neodpadávají sami, některé je potřeba odříznout, což se může podobat porodu. Zprvu to bolí, ale nese to větší a hlubší radost. Však zase mohou přijít, až se začnou chovat jako lidi. Ale přijmeme je znovu velmi opatrně. A pokud se nezměnili, či jejich změna má jen hezčí kabátek téhož zpratka, ega, tak raději vůbec. Naše ego si hýčkejme, ale jako sluhu. Odpouštějme, ale snadno nezapomínejme. Pro dnešní sobotní odpoledne Havk Péťa s osobními stránkami jedinec.cz. Necelých 20 minut. Přátelé, děkuji za pozornost a těším se zase příště lépe naslyšenou či viděnou. Pa! Ha, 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 ha.